Krásný večer, vypadá to, že jsme online a zdravím všechny z vás, co píšete i do chatu. Každopádně, Šimone, nevím, kde ses teďka probudil. Dobrý poledne i tobě, nebo možná si podle času minus 9, to by mohlo být USA, takže pokud jsi v USA, tak krásné poledne. Ale zdravím Pepu i Hrochánka, ahoj, a dneska nás čeká téma z biochemie, a to je dýchací řetězec, který se v angličtině častokrát najdete spíše pod electron transport chain, elektronový, nevím, jak se to překládá prostě. Takhle, kdybyste to hledali, třeba chtěli hledat nějaké animace a podobné věci, tak se to dá najít samozřejmě pod tímto. Zdravím tedy i ostatní, co píšete, zase poznávám některá jména, některá méně, ale vítejte všichni, jsem ráda, že jste si udělali čas. Dneska nás čeká tedy taková část biochemky, která je součástí buněčného dýchání. To je asi dobré, jako kdyby tady napsat, abyste si uvědomili i ty související pojmy. To znamená, biochemie je věda, která studuje, popisuje jevy probíhající v živých organismech, a je to prakticky zabalená organická chemie do živých organismů, a je to myšleno tak, že biochemické pochody, metabolismy, jsou prakticky chemické reakce, které nějakým způsobem probíhají jedna za druhou, jak se na sebe navazují, z pohledu jakých energií, to znamená, jestli jsou to exergonní nebo endergonní reakce, a hlavně, jakým způsobem jsou katalyzované a jakým způsobem jsou regulované. Takže to je celá biochemie a jeden z nejznámějších nebo základních metabolismů je buněčné dýchání. No a my takhle už jsme jakoby probrali prakticky velkou část toho buněčného dýchání, kdy to začíná glykolýzou, to znamená vůbec samotným štěpením glukózy v cytozolu buňky, na nějaký pyruvát, pokud si vzpomenete, poté vstupuje pyruvát do Krebsova cyklu. Šílená věc, kterou všichni musíte znát, pokud budete studovat cokoliv s chemií, biochemií, Krebsův cyklus. No a právě to, co vzniká v Krebsově cyklu, poté vstupuje do dýchacího řetězce, což prakticky v uvozovkách zakončuje tenhle ten metabolismus. Ale ono to takhle není jednoduché. A není to tak jednoduché, jak se zdá. Ve skutečnosti tohle není jediný způsob nebo jediná, řekněme, cesta, jediná metabolická dráha, která by končila v dýchacím řetězci. No ve skutečnosti je to například známá beta-oxidace mastných kyselin, která taktéž produkuje látky, konkrétně kofaktory, které se poté oxidují právě v dýchacím řetězci. No a my si tady ukážeme, my si to ukážeme samozřejmě z toho pohledu, které jsem teďka tady spíše naznačila, protože jsme to tak nějak už brali a v tomhle tom jakože v těchto streamech už před prázdninami. Ale musíte si uvědomit, že jakoby nejsou ty všechny ty drahy takhle jakoby uzavřené. Oni častokrát navazují na to nějaké jiné, které do toho vstupují, přidávají věci, a proto to není tak jednoduché, jak se zdá, protože ta regulace je z několika stran a proto je i biochemka taková zajímavá. Tak, to znamená, to je jenom takové, naznačení toho, jak se k tomu můžete dostat, řekněme, při studiu. Pokud jste náhodou tady před prázdninami nebyli, nebo jste v životě neslyšeli o glykolýze Krebsově cyklu, doporučuji se kouknout na moje videa, které jsou předchází vlastně těmhletím streamům. Najdete tam všechno, co potřebujete. O, Eriku, ahoj. Tak, některé svoje studenty tady poznávám, no to je nádhera. V každém případě pojďme se na to podívat a připomenout si hlavně ten Krebsův cyklus. Já ho mám tady níže. Tak, mám ho tady, to je vlastně obrázek normálně z Wikipedie, najdete ho prostě veřejně, dá se to stáhnout, to je super obrázek, mám ho strašně ráda, dokonce je přeložený do češtiny, takže je to fakt cool, pokud si to chcete jakoby třeba přidat do svých poznámek. Jsou tam prostě i české pojmy, které se používají, takže za mě to je fakt jako super věc. No a pojďme se tam podívat, to, co jsem naznačila, tady vlastně začíná ta glykolýza, což je z cytozolu, kde se rozloží glukóza na ten pyruvát. To je tady tahle látka naznačená, ona je tady zakreslena dokonce i molekulou, ale prostě pro nás důležitý název pyruvát. Podstatná věc je ta, že glykolýza probíhá v cytozolu, což je řekněme taková ta gelovitá tekutá část vlastně v buňce, to znamená, to je cytozol, ale poté pyruvát vstupuje skrz, nebo prochází skrz mitochondriální membrány dovnitř do mitochondrie, do matrixu. Citrátový cyklus, takzvaný Krebsův cyklus, totiž probíhá v matrixu mitochondrie, tedy uvnitř
autonomní organely, která je ohraničená dvěmi vrstvami fosfolipidů, dvěmi membránami od ostatního prostředí buňky. To je celkem zásadní, protože to bude hodně souviset s pochopením dýchacího řetězce. A děkuju Pepovi za jeho asistenci. Nazdílím vám obrázek, abyste si ho mohli stáhnout. Opravdu, pokud to budete studovat, je dobré mít tenhle obrázek. Dá se na tom strašně moc věcí naučit a vlastně si uvědomit. V každém případě naším cílem není probírat teďka krevsu cyklus, ten už máme za sebou, jakoby docela dobře. Já si ještě dokončit samostatné video právě na dýchací řetězec, protože vlastně v tom matrixu probíhá i složitá metabolická dráha cyklická, která je vlastně jak katabolická, tak anabolická, takzvaně amfibolická. To jsou všechno pojmy, které jsme už dříve brali. No a co je ale podstatné, a to tady s výrazným barvičkami, já si vezmu nějakou hezkou barvičku, třeba zelenou, tak a teď to jenom najdu. To vlastně vzniká jako produkty, kromě těch výjmenovaných věcí, jako je citrát, cisakonitáde, izocitrát a podobně. Co kromě těchto molekul vzniká během Krebsova cyklu? Tak, strašně podstatné věci, teď je hledám, kde to máme. Tady, NADH, H+, čárka H+. Já vám potom napíšu, jak se to dá ještě jinak psát. Ale všimněte si, že tou tmavě modrou tady vzniká těch redukovaných nadů více. Dále tady vidíme nějaké GDB. A dále tady vidíme QH2 a ještě jednou redukovaný NAD. Já tady používám pojem redukovaný NAD. Pokud budete biochemici a i když se zbudíte po velmi náročné párty, tak byste měli umět veškeré možné zkratky těchto biochemických molekul. Tady ta konkrétní, když se pojádáme jenom na to na NAD, tak je prosím nikotinamid, adenin, dinukleotid. To znamená N je nikotinamid, A je adenin, D je dinukleotid. No a pokud k tomu máte jakýmkoliv způsobem dopsány dva vodíky, můžete to častokrát vidět pod zkratkou NADH+H+, třeba takto, nebo případně, jak to píšou zde, to znamená tady s tou čárkou, NADH, čárka H+, to je oboje to samé. A ve chvíli, kdy na ten nikotinamid, adenin, dinukleotid navážete dva vodíky, tak se jedná o takzvaně redukovaný NAD. Jo, můžete používat tenhle ten pojem redukovaný NAD. Pavla se ptá, jestli bude záznam. Yes, vždycky. Neskrývám to, bude záznam, absolutně. Tak, to znamená, tohle to je první důležitá věc, která vlastně vzniká v Krebsově cyklu a která tam jakoby nějak se necyklí, prostě ona vznikne. Kromě toho, tam je to GTP. GTP si představte, řekněme, skoro srovnatelné jako ATP, protože akorát místo adeninu je tam guanin, prostě řekněme jiná nukleová báze, nebo jiná dusíkatá báze. Každopádně je to molekula, která přináší, je to univerzální zdroj energie, prostě může putovat buňce a dá se využít vlastně potom hydrolýzou té vazby. Anhydridové se dá využít vlastně, se vlastně uvolní energie, která se může tak jakoby využít v jiných reakcích, takže to je taková, ta je využitelná kdekoliv prakticky. No ale potom je tady to QH2, to je velmi zajímavý zápis. Častěji než z QH2 se setkáte se zápisem FAT-H2. No co to je FAD-H2? Zase, co to znamená FAD? Je to flavin adenin dinukleotid. To je prosím jakoby zkratka pro, nebo název to pro zkratku FAD. A H2 opět znamená, že jsou tam navázány dva vodíky a znamená to, že je to takzvaný redukovaný FAD. Jo, takhle se to skutečně používá, nadredukovaný, FAD redukovaný. A to jsou celkem dost zásadní molekuly, které vznikají během Krebsova nebo citrátového cyklu v tom matrixu, v té mitochondrii. A prakticky zatím proto, jakože nějak už se potom nevrací k tomu. No a to je právě strašně podstatná věc, že ve skutečnosti nejdůležitější funkce citrátového cyklu je tvorba těchto redukovaných takzvaných koenzymů. Připomeňme si, co to znamená redukovaný koenzym, nebo vůbec to slovo koenzym. Tak, možná víte co? Napište mi do komentářů, co to znamená koenzym. Zkuste napsat, kdo pak si pamatuje, nebo jestli jste se to učili. Ať já to potom samozřejmě ještě řeknu, ale napište mi, co to znamená koenzym. Koenzym. Já si tady ten obrázek, který mám výš, já si ho tady dám níže, abych se právě k tomu mohla nahoru vracet. Já si to jenom tady z počítače tam nahraju. Ups, tak to musím dohledat jinak.
Takže vy mi to tam zatím pěšte, já si tady rychle najdu ten obrázek. Jsem to teďka stávala, počkat. Jo, tady je. Tak, šup. Super. To je ten obrázek ještě jednou. Si to trošku tady roztáhnu, ať na něho vidíme. Tak. Super. Bára 12 píše, že koenzym je nebílkovinná část, konkrétně enzymu. Výborně, Baru. Takhle. My si tady, jsme se nezabývali konkrétními názvy enzymů, ale když vám jenom tohleto připodobním, například citrát syntáza je název enzymu. Jak jsem to poznala? Typicky má koncovku áza. Jo, to znamená akonitáza, citrátintáza, malá dehydrogenáza, fumaráza, succil syntetáza, áza. Koncovka áza znamená enzym. Enzym je bílkovinná molekula, velmi, velmi specializovaná bílkovina, která má nějakou konkrétní strukturu. No a aby mohla fungovat, tak velmi často potřebuje nebílkovinovou, neproteinovou část, která vlastně je zodpovědná za takzvanou reakční specificitu. Všechny tyhle pojmy jsme probírali, když jsme brali enzymy. No a právě koenzym je ta malinkatá nebílkovinná molekula, což může být třeba nějaký vitamin, může to být právě některý z těch adeninových receptorů. A právě, že těmi koenzymy může být ten nad nebo fat. Ať už redukovaný nebo neredukovaný, tak ty jsou součástí těch enzymů a nějakým způsobem se během té reakce změní. Právě tyto koenzymy nad a fat přichází typicky do té reakce oxidované, to znamená nad plus přichází bez vodíku a během té reakce na sebe ty vodíky vezme. Co to znamená? Že například znamená to, že vlastně tu látku typicky dehydrogenuje, to znamená oxiduje a sám sebe redukuje tím, že naváže ty vodíky. To je zásadní a vždycky, když budete mít enzym, který obsahuje nad nebo fat, tak vždycky tohle to dělá. Jo, to znamená, krade vodíky nějaké té molekule, to znamená, ten enzym funguje tak, že má na sobě ten nad, teďka do toho vleze molekula a ten nad tomu vyžere dva vodíky, odpojí se. No a to je právě ten redukovaný koenzym, který vzniká a ta molekula, která se potom z enzymu odpojí, je změněná chemicky a je takzvaně oxidovaná, protože přišla o dva vodíky. To je vlastně celá chemie, ale v živých organismech to prostě dělají enzymy, prostě biokatalyzátory a jsou to krásné, ale složité molekuly. Trošku jsme se o nich bavili vlastně v jednom z videí streamu dříve právě před prázdninami. Každopádně strašně podstatné produkty citrátového cyklu, důležité pro půdničné dýchání, jsou tyto redukované koenzymy. Ono jich vzniká nějaký počet, na konci se určitě dopočítáme vlastně celkového počtu, když si to zopakujeme, ale podstatné pro nás je teďka jako si uvědomit, to jsou ty látky, které tu vznikají. No a související s takzvanou rovnováhou, která je všude v živých organismech, se snažíme prostě vždycky dosáhnout nějaké rovnováhy. No a tady je důležité si uvědomit, že vlastně ve chvíli, kdy ta buňka potřebuje enzymy, aby na sobě měly ty koenzymy, které jsou oxidované, to znamená nad plus nebo fat, tak vlastně, když se vám tvoří hodně moc těch redukovaných, tak najednou ubývají ty prázdné a díky tomu vlastně by se vám ve buňce nebo v tom matrixu mitochondrie hromadily prostě ty redukované koenzymy. A co s nima? Jo, k čemu by to bylo buňce, kdyby se vám hromadila nějaká látka, kterou byste potom nevyužili? A právě z toho důvodu u těch koenzymů je důležité říct, že oni někdy vzniknou a redukují, to znamená naberou na sebe ty vodíky. A důležité je, aby potom přijeli na nějaký jiný enzym, na jinou bílkovinu, kde se těch vodíků zbaví a odjedou zpátky potom prázdní, aby zase ty vodíky naložili. Oni skutečně fungují jako takové dodávky, které vlastně přejíždí z jednoho enzymu na druhý, u jednoho vodíku berou, u druhého je vysazují a takhle jezdí zpátky. To znamená, je to dodávka, která má dvě místa, jedno naloží, druhé vyloží, naloží, vyloží, naloží, vyloží. A to je skutečně prakticky definice koenzymu. Tak, no a právě pro nás je teďka důležité, abychom se dostali do toho dýchacího řetězce, konečné dráhy buněčného dýchání a podívali se, co se vlastně děje s těmi redukovanými koenzymy. Začneme tedy tím prvním, tím redukovaným nadem, kterého vzniklo více během Krebsova cyklu i předchozích vlastně těch reakcích, myslím tím těch metabolických trhách. No a ten redukovaný nad, co se s ním teďka děje? Tak, všimněme si důležité věci. Tady na obrázku máte nějakou membránu. Toto je prosím takzvaná vnitřní membrána mitochondrie.
A proč má vlastně mitochondrie dvě membrány, tak mi zase můžete napsat, důvod, proč vlastně má mitochondrie jako organela v buňkách dvě fosfolipidové membrány. Toto je prosím jenom jedna, tady by byla potom druhá. Jo, tady by byla potom druhá, protože tady máte takzvaný mezimembránový prostor. Jo, to. A tohle by byla druhá membrána. Proč má mitochondrie dvě membrány? Zkuste mi napsat do komentářů, ať si to třeba připomenete z biologie. Membrána. Tak. No a nás hodně zajímá ta vnitřní membrána mitochondrie. To znamená, to je ta, která vlastně je, se dotýká nebo je součástí toho matrixu. Je součástí toho vlastně matrixu. Co je důležité, je, že tento Krebsův cyklus, citrátový Krebsův cyklus, probíhá matrixu. A potom je tady ta mitochondriální membrána, na které se nachází tyto objekty, o kterých si více teďka povíme. A to jsou, prosím, proteinové molekuly, konkrétně enzymy. Tak. Jinak odpověď, všichni píšete, že je to takzvaná endosymbióza, neboli endosymbiotická teorie, kdy vlastně existuje teorie, která říká, že existovaly dříve jenom prokaryotní buňky, jednodušší buňky bez nějakých organel a někdy se stalo, že prostě pohltila ta jednoduchá buňka, pohltila druhou buňku, ale nestrávila ji, nesežrala ji, ale nestrávila. A postupem času se evolucí vyvinula se právě v to, že si zachovala nějakou funkčnost, jenom nějaký základní věci a tím, jak ona vlezla do té buňky nějakou fagocytózou, nebo jak se tomu říká, tak se stalo, že si zachovala svoji vlastně původní membránu a tím, jak vlezla tou fagocytózou do té buňky, tak se vytvořila kolem ní ta druhá. A kvůli tomu, že má i svoje vlastní DNA, máte v mitochondrii máte kruhovitou DNA, což znamená a podporuje právě tu endosymbiotickou teorii, jelikož kruhová DNA je vlastně typická pro prokaryotní buňky, tak z toho důvodu a to nějakým způsobem jakoby takhle bereme. No, to znamená, že vlastně mitochondrie je autonomní organela se dvěmi vlastně membránami a navíc má vlastní DNA, dokonce vlastní ribozomy, takže ona je celkem dost schopná, jo? Že vlastně dokáže plno věcí udělat a je specializovaná. Předpokládá se, že to tedy byla prokaryotní, jakoby, nevím, jak si říká, heterotrofní buňka. Jo? To znamená, to je vlastně takzvaná endosymbióza. Kdyby si o tom někdo chtěl něco načíst, tak si hledejte tento pojem. Každopádně zpátky k dýchacímu řetězci. Tady vlastně, tady ta lokalizace, tady to na tom obrázku, tyto enzymy na obrázku a všechno, co tam je napsané, to můžeme popsat, že to je lokalizace dýchacího řetězce. Podstatná věc je, že oproti Krebsovému cyklu je to membránový proces, potřebuje membránu. Jsou to tedy takzvané transmembránové proteiny, enzymy, a jsou velmi specificky umístěné a to pořadí je taky docela důležité. Jsou tady označené jakoby 1, 2, 3, 4, plus je tady něco tady, a ještě něco tady. Jo, to znamená, jsou tady další věci a potom taková obrovská věc, která je tady úplně vpravo, takzvaná ATP syntáza. Tak, ale pojďme se na to podívat z pohledu toho, k čemu nám je tenhle ten dýchací řetězec, tyhle ty proteiny, enzymy transmembránové a jak s tím souvisí nějaká regenerace neboli oxidace těchto koenzymů přicházející třeba z Krebsova cyklu. Podstatná věc je, že oni jsou fakt lokalizovány tak, že máte něco v tom tekutým gelovitým prostoru mitochondrie a vlastně hnedka na té vnitřní membráně, jak s tím prostě sousedí, tak jak jsou tam ty enzymy prostě lokalizované, tak je tam, tak vlastně rovnou ty redukované koenzymy přichází vlastně k té mitochondriální membráně a dostávají se, řekněme, tady k tomu prvnímu oranžovému proteinu. Tyto proteiny, tyto enzymy se jmenují cytochromy. První cytochromatický komplex, druhý, třetí a podobně. Oni můžou mít různé názvy, cytochrom, oxidáza a podobně, ale prostě důležité je, že je obecně označujeme pojmem cytochromy. Důležitý pojem. Napíšeme si to třeba sem nahoru, to je jedno. Cytochromy. Cytochromy s Y. Cytochromy mají jako svou... všechny ty cytochromy mají jako svou, koenzymy, koenzymy, asi koenzymy se tomu říká, v tomhle případě taky, mají hem,
Jo, mají hem, kde mají železo. Potom je tam výjimka, jeden z cytochrom oxidáza má, myslím, měď, ale nejsem se tím teďka 100% jistá. V každém případě mají prostě, vypadají jinak, jsou to jiné enzymy, mají třeba jiný ten nebílkovinnou část, což je tady v tom případě hem se železem, anebo s jiným, a potom nějaký prostě trošku jiný. Ale v každém případě pojem cytochromy byste si měli pamatovat, protože na ně narazíte třeba při studiu biochemie nebo medicíny hrozně moc. Oni jsou zodpovědné za strašně moc věcí. Mimochodem, budete se o nich učit třeba v závislosti na alkoholu, budete se o nich učit právě v játrech, protože tam je různých cytochromů, které prostě jsou zodpovědné za to, že rozkládají a zbavují nás prostě toxinů a podobně. Jo. Takže cytochromy jsou velmi důležitý pojem a právě třeba v dýchacím řetězci hrajou velkou roli. Prostatická skupina, ano, ano, to bylo lepší. Tak, ale pojďme zpátky k tomu prvnímu cytochromatickému komplexu. Představte si tu NAD+, jako tu dodávku, která na své korbě veze ty dva vodíky. Jo, veze ty dva vodíky. A teďka ona se přiblíží skutečně prostě nějakým způsobem na základě prostě chemických nebo spíš nevazebných interakcí se přiblíží vlastně k tomu prvnímu cytochromatickému komplexu. A k čemu tam dojde? Ve chvíli, kdy vlastně se takhle k sobě přiblíží, dotknou se doslova, tak dochází k tomu, že ten NAD vyklopí doslova, předá ty vodíky právě tomuhle prvnímu cytochromatickému komplexu. A dojde k tomu, že na základě toho hemu, na kterém je železo, konkrétně železitý kation, tak ten železitý kation na sebe naváže z toho vodíku ten elektron a skrz ten cytochromatický komplex 1 dojde k přenosu už jenom protonu. Takže teďka počkat. Co jsem to vlastně řekla? Důležitá a jedna z nejdůležitějších věcí, kterou si v té biochemii musíte uvědomit. Sice tady máte napsané H+, ale to není H+. Musíte si to představit, že tahle ta molekula, když se píše v českých učebnicích, tak si to představte jako matematickou závorku. Tak to, NADH, k tomu přičtete jeden vodík a celá ta molekula má náboj plus jedna. To je, prosím, NADH plus H+, tedy redukovaný NAD. Ten má kladný náboj jako celá molekula, ale to není H+, to je, prosím, kladný náboj celé molekuly. Co to tedy znamená? Znamená to, že ten NAD přenáší atomy vodíku. Tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou musíte pochopit. Atomy vodíky, to nejsou protony, to jsou skutečně atomy vodíku. A co to znamená, že to atom vodíku? No, atom vodíku znamená, že kromě jednoho protonu má zároveň jeden elektron. A tohle je třeba taková složitější věc, protože když se bavíme typicky o vodících a známe je třeba v roztocích, tak se bavíme o protonech, jo? Že jsou tam nějaký rozpuštěný, navázaný třeba na vodu jako H3O+ a podobně. Pokud se bavíme o biochemické reakci, o oxidačně redukčních reakcích, což právě když se zapojuje NAD+ nebo FAD, tak jsou to vždycky oxidačně redukční reakce, čili redoxní, tak dochází k přenosu atomu vodíku. A to skutečně tyto enzymy a ty jejich koenzymy umí. A to je ta zásadní věc. Proto vlastně, když máte na těch cytochromech, máte hem, na kterém je železitý kation, tak dojde k tomu, že ten železitý kation Fe3+ přijme tento elektron z vodíku, stane se z něho Fe2+ a skrz proletí proton. Takže strašně podstatná věc, na tom cytochromu číslo 1 se vám zachytí elektrony. To je první důležité pochopení, nebo spíše důležitá část, kde se vzaly ty elektrony. Proto se to jmenuje electron transport chain z angličtiny, protože tady bude docházet k přenosu elektronů přes ty enzymy. Strašně podstatná věc, která se často zapomíná vysvětlit. Jo? Takže strašně důležitou roli, hlavní roli tady mají elektrony, které jsou schované v těch vodících, které jsme utrhli z různých molekul během Krebsova cyklu, původně tedy z glukózy. Většina těch vodíků ve skutečnosti ve výsledku pochází z vody, ale to už je taková věc, jenom zajímavost, jo? Že ano, je to vlastně rozklad glukózy, ale přichází tam nějaké molekuly vody a právě ty vodíky pochází z vody. Tak, cytochromy spadají pod membránové proteiny. Ano, jo, jo, jo. Musí mít membránu. Tak. Takže první bod,
máme rozdělený elektrony a vodíky jako protony. Protony proletí skrz první vnitřní membránu mitochondrie do mezimembránového prostoru. Prostě budou součástí, řekněme, toho tekutého gelovitého prostoru mezi tím, navážou se typicky na vodu, prostě H3O+. Ale elektrony jsou navázané právě v těch koenzymech nebo prostatických skupině v hemu na tom prvním cytochromatickém komplexu. No a teďka co se bude dít? Pojďme se podívat na ten electron transport chain, to znamená přenos těch elektronů, co se tam vlastně děje a jak putují. Tak. A tady ta cesta, když si to zvýrazníme třeba modrou barvou, tak ta cesta tady povede z toho prvního, tady přes tu kuličku takzvaně ubichinon, koenzym Q, na třetí, na cytochrom C a na čtvrtý. Proč to takhle putuje a jak to funguje? No, představte si to tak, že tohle jsou, řekněme, pevně vázané. To znamená, první a třetí cytochromatický komplex jsou pevně vázané vlastně v té membráně, mají nějakou pozici, jako jsou takhle, jo, prostě jsou tam takhle, ale nejdou takhle k sobě. Jsou takhle. No a mezi tím je, řekněme, převažeč, převáží další vlastně bílkovina, bílkovinná molekula, která se nazývá ubichinon neboli koenzym Q. A je to koenzym, který je pohyblivý, podobně jak jsme měli koenzymy předtím, tak zase máme koenzym, ale tentokrát jiné struktury ubichinon, který je schopen převážet elektrony. Skutečně funguje tak, že on se pohybuje od prvního k třetímu, na prvním ho se dotkne, přeskočí na něj elektrony, převeze je sem, dotkne se, přeskočí na třetí cytochromatický komplex. Poté následně přechází na cytochrom C oxidázu, což je tady tahleta, zase je to převozník, to znamená odsuť sem, a až končí na čtvrtém tom komplexu zde, na té čtverce. Tady ty elektrony si zatím necháme. Na základě čeho jsou schopné přeskakovat? Jak to, že elektrony vědí, že mají přejít dál? Tohle je strašně důležitá věc, která vlastně souvisí s celým pochopením fyzikální chemie. A je to o tom, že jakmile máte redoxní reakce, tak redoxní reakce jsou poháněny, jak se tomu říká, redoxním potenciálem. A elektrony přechází, elektrony přechází na molekuly, atomy, které mají vyšší redoxní potenciál než ta výchozí. To znamená, kdybych si tady udělala šipku, já si změním barvičku, držte, i třeba zelenou, šipka, tímhle směrem se zvyšuje redoxní potenciál každé té bílkovinné molekuly, která tam je, a díky tomu, že vlastně každá následná molekula, to znamená, jak se dotkne ten ubichinon, tak ten ubichinon má vyšší redoxní potenciál než ten cytochromatický komplex 1. A z toho důvodu ty elektrony z toho, ty zachycené elektrony v tom železu, tak vlastně přeskočí na ten ubichinon. Ubichinon se dotkne třetího a najednou ten třetí má trošku zase vyšší redoxní potenciál, šup, a přeskočí tam. Tohle je to, co pohání vlastně přenos těch elektronů, to znamená, je to redoxní potenciál. My jsme se o tom, přemýšlím, jestli jsem na to měla stream, nejsem si jistá, ale pokud byste si k tomu chtěli něco najít, je to i ve středoškolských učebnicích, redoxní potenciál se značí velkým E, je ve voltech, a případně standardní redoxní potenciál v chemických, chemicko-fyzikálních tabulkách má ještě to kolečko nad tím, jo, standardní. Každopádně velké E je ve voltech, jo, jednotky jsou volty. Tak, no ale každopádně je to, jak jsem vysvětlila, k čemu je ta teoreticky, jakoby co to je, co to pohání, tak ten přenos elektrony na základě toho. Je to tak chytře vymyšlené, že každý následný ten protein má prostě o něco vyšší redukční potenciál, až ten čtvrtý je zatím ten nejvyšší z těch, tady z toho tady to, co jakoby vidíme. Tak, ale, výborně, Krištofe, omlouvám se, nepodívala jsem se, ale říkala jsem samozřejmě správně. Tak. Dále, zapomněli jsme, nebo nechali jsme na později naše protony. Zase přemýšlíte v tom, že když se bavíme o jakémkoliv živém organismu, ale prakticky, kdybyste se bavili o reakcích v kádinkách, tak vždycky každá reakce se snaží dosáhnout nějaké rovnováhy. No ale teď se podívejte, co se děje v tom mezimembránovém prostoru. Vy vlastně tam pořád tam proudí, prochází skrz tu membránu, tam prochází hrozně moc protonů. Prostě sem pořád budou chodit další redukované nady, které budou přinášet vodíky, oddělí elektron, šup, proton. Prostě taková prostě úplně výrobní linka, jo? A teďka se vám tady samozřejmě začne hromadit více protonů. A když se bavíme o rovnováze, tak vy vlastně tady
rozhodíte tu rovnováhu, protože vy snižujete pH, okyselujete to, čím více protonů, tím více kyselejší, snižujete pH. A to samozřejmě narušuje tu původní rovnováhu, protože tam bylo samozřejmě původně nějaké pH, ale teď tam prostě snižujete, snižujete, snižujete. A to vlastně, samozřejmě ta buňka chce, aby to bylo původní. A co se děje to? Že tím, jak se zvyšuje, snižuje to pH, zvyšuje se koncentrace protonů, tak samozřejmě ty protony tam nestojí na místě. Ono nějak se to hýbe, že jo, je to nějaký prostě fluidní, tekutý a podobně. No a prakticky právě k tomu, aby došlo k vyrovnání toho pH na membráně, tak samozřejmě ty protony se snaží nějakým způsobem dostat zpátky do toho matrixu, aby vyrovnali vlastně to pH, jo? Aby prostě se tam naopak zase zpátky zvýšilo vlastně v tom mezimembránovém prostoru a šli prostě na tu druhou stranu membrány, kde je to pH naopak vyšší, jo? Protože tady máte vyšší pH, než je v té membráně, protože prostě tady ho naopak snižujete. Jo? Takže je to nevyrovnané na membrán, jsou to membránové procesy prostě, máte vlastně na obou stranách membrány, máte rozdílné pH, oni se snaží vyrovnat, jo? Aby na obou stranách byla stejná koncentrace protonu. To je celá, jakoby, to je celá fyzika zatím. Známe nějaký takový ty procesy na membránách prostě. Vyrovnání koncentrací. Tak, jak se tomu říká, difuze? Ne. Já nespomínám se na ten pojem, ale všichni asi víte, o čem mluvím, že prostě koncentrace na membráně, na obou stranách membrány se snaží vyrovnat a je to základ prostě té rovnováhy, kterou tady máme. No a vlastně to znamená, že vlastně ty protony, aby se dostaly na druhou stranu, tak musí najít nějaký prostor, díru doslova skrz tu membránu, aby se dostaly zpátky. No a jediná možná, která může propustit kyselé protony, protony H+, tak je tady tahle ta veliká oranžová molekula ATP syntáza, častokrát osmoza. Děkuju, Pepo, je to osmoza. Děkuju za ten pojem, zapomněla jsem, osmozu. Každopádně tady ta ATP syntáza, jak je napsaná, vy většinou v učebnicích najdete jako ATPáza. Jo, píše se to takhle, ATPáza, nebo malým vlastně, ATP asa. Nebo áza česky, jo. A každopádně ATPáza se tomu říká častěji, jenom s tím se jakoby častěji setkáte. A skutečně, jak je tady naznačeno, tady ta šipka, skutečně tady ta ATPáza je to místo, kde můžou ty protony procházet zpátky do matrixu a vyrovnávat tu koncentraci na obou stranách membrány, osmotické jevy. No ale co je problém, jo? Že jakmile se dostane do matrixu, kde je obrovské množství proteinů, enzymů, Krebsova cyklu, prostě strašně moc věcí, tak snižovat pH i na straně matrixu není dobrá věc, že jo? Protože by mohlo dojít k denaturaci proteinů, k destabilizování těch proteinů a nefunkčnosti, prostě ztratili by svoji biologickou funkci. To samozřejmě žádná buňka nechce. No ale tady je to velmi dobře zařízeno. Je to zařízeno tak, že vlastně, jakmile vám tady vyletí ty protony, tak zaprvé, co se děje při tom průletu, doslova průletu nebo průtoku, já nevím, jak si to spíš průtok, jo, ale je to jako, kdybyste měli mlýnské kolo na vodě a jak to mlýnské kolo se mechanicky roztáčí na řece nebo na potoku, tak úplně stejně, když tady budou protíkat ty protony skrz tu ATPázu, jedinou díru, která vede prostě tam ven do toho matrixu, tak prakticky vy to skutečně budete mechanicky protáčet. Tady ta část, která je v té membráně, skutečně funguje jako mlýnské kolo. To znamená, mechanicky, kdybyste se koukli pod mikroskop a jsou známé, normálně jsou videa, já bohužel nemám takové video dostupné, nám to ukazovali na vysoké škole, měli zaplacenou tu americkou jednu molekulární biologii učebnici, která má výborné materiály právě i z pohledu různých videí, třeba buněk pod mikroskopem a podobně, tak vlastně tam byla normálně natočené, jak se to skutečně protáčí. Jo? Že skutečně existují záznamy videí vlastně pod mikroskopem, kdy to speciálně nabarvili a jde vidět, jak ona se točí. Jo? To znamená, skutečně se protáčí tím, jak tam prolítávají ty protony. No a je stejně, jako máte v mlýnský kolo v mlýně, které se protáčí kvůli tomu, že potom se v mlýně takhle točí to mlýnské kolo a mele mouku, mele zrno na mouku, tak prakticky máte úplně stejně propojené s tím kolem, které je v membráně, máte protočené to mlýnské kolo, které se protáčí vlastně potom vevnitř v matrixu. No a na základě přeměny mechanické energie do chemické, tak právě přeměňujete tak, že spojujete molekuly ADP s fosfátem,
za vzniku molekuly ATP, což už je univerzální energetická molekula, využitelná kdekoliv, což je tedy první věc. Tím, že vy propouštíte a protíkají protony skrz tu ATPázu, tak zaprvé vyrábíte nebo zhmotňujete energii. Jo, mechanickou energii přeměňujete do chemické, protože vytvoříte vazbu mezi fosfátem, zbytkem kyseliny fosforečné a adenozin difosfátem za vzniku ATP molekul. A ATP molekuly se poté už můžou kdekoliv, prakticky u jakékoliv reakcí, které potřebují energii, se zase hydrolyzují, uvolňuje se energie a ty reakce můžou běžet. Takže toto je první věc. Využití jenom toho, že jste oddělili na začátku od vodíku elektron, a ten proton protočíte tak, že ho vrátíte, ale díky tomu se vám protočí ATPáza a mechanickou energii přeměníte na chemickou. Jo, ale vrátíme se zpátky k našemu problému. Sice jsme vyrobili jednu věc, kterou fakt buňky potřebují a díky tomu, jak na té mitochondrii to vzniká, tak proto eukaryotní buňky jsou jako fakt strašně, umí hrozně moc věcí, mají dost energie, protože ty mitochondrie jim je vyrábí právě zde, v tomhletom prostoru dýchacího řetězce. No ale teďka ten druhý problém. Protony se nám začínají, by se nám začaly hromadit vlastně v tom matrixu, mohlo by dojít k nenaturacím proteinu. No, co se tedy stane? Uvědomte si důležitou věc a to je to, že stále tady na nás čekají elektrony. Stále na nás čekají elektrony tady na tom čtvrtém vlastně proteinu. A tady se náhodou prostě uvolní proton. Nebo náhodou. Víme, že tady prostě vyteče vlastně, když se vrací zpátky z mezimembránového prostoru. A teďka důvod, proč dýcháme kyslík. Důvod, proč dýcháme kyslík, takže když se teďka nadechnete. Měla bych si to asi otevřít okno, už to učím dlouho. Ale kyslík to samozřejmě mám. Možná už trošku méně než těch 21% v každém případě. Kyslík, který dýcháme a který mě teďka proudí krví, jak červený krvinky běží k těm buňkám a normálně osmózou, vlastně prodifundují skrz membránu cytoplazmatickou a dostanou se až skrz vlastně mitochondriální membránu dovnitř do matrixu. Tak jsem teďka, mně přiběhly miliardy kyslíku do každé té buňky, která přemýšlí, doufám, že do mozku mi zrovna běží. A každopádně se sem teďka dostane kyslík. Kyslík se odborně nazývá konečný akceptor elektronů. To najdete v každé učebnici, úžasný pojem, teda jako to, ale proč je konečný? Protože kyslík O2 má ještě vyšší reduxní potenciál, než má tento čtvrtý protein. A kvůli tomu ten kyslík se dotkne tady toho čtvrtého. Jakmile se ho dotkne, tak na něho přeskočí dva elektrony. Vznikne z toho oxidový anion na O2-, že jo? Oxidový O2-. O2- přitáhne H+, a druhé H+, a máte z toho vodu. A takhle, prosím, to funguje tak, že díky tomu, že odčerpáváte elektrony ven z těch proteinů, tak díky tomu stále můžou proudit další elektrony sem, další protony sem, tím více jich tam může utíkat zase skrz tu ATPázu, protáčet, vyrábět ATP. A tohle je, prosím, proces dýchacího řetězce. Takhle to končí, protože konečný akceptor elektronů je kyslík u člověka, to znamená my, aerobní organismy, máme konečný akceptor elektronů kyslík. Možná někdo z vás by věděl jiné organismy, které mají taktéž dýchací řetězce, ale nemají konečným akceptorem kyslík, ale možná jiné molekuly. Zkuste mi napsat, jestli vás napadne. Možná jste se to učili, nebo vás třeba jenom napadne, co by tak asi mohly třeba vyrábět jiné organismy, které mají mitochondrie, mají ale jinak uspůsobené, prostě nejsou to klasické aerobní organismy, protože třeba nežijí v kyslíkaté atmosféře, ale stále mají prostě procesy, které mají i mitochondriální řetězce. Takže to jenom, zase jenom zkuste popřemýšlet, někdo už tam něco píše, ale zkuste popřemýšlet. A je to možná takový hezký návod pro vás, kdyby vás více zajímala ta biochemie, tak právě se koukat na ty jiné extrémnější případy, protože častokrát studiem organismů, které to mají jinak než většina, tak u nich nacházíme právě velmi, velmi zajímavé molekuly, které nám třeba pomáhají, já nevím, třeba léčit rakovinu, jako vždycky. A takové první, co vás napadne, jak vylečit rakovinu. Jo, jakože neříkám, že to je ten případ, ale prostě mají velmi zajímavé procesy, třeba které jsou i biochemicky zajímavé a díky nim můžeme vyřešit úplně něco jiného třeba v nějaké technologii. Jo, jsou to strašně, strašně zajímavé věci,
které vlastně můžou takhle probíhat. V každém případě takhle to funguje. A teďka tím, jak se to stále bude odebírat, to znamená, když máte dostatek kyslíku, tak stále budete jakoby odčerpávat elektrony, tím pádem tam budou moci přicházet a podobně. A díky tomu vlastně může stále jakoby, bude běžet citrátový cyklus, protože stále můžete tvořit redukované koenzymy, protože tam se zase ty vodíky se vyhodí, ten NAD+ odejde zpátky do toho citrátového cyklu, nabere další vodíky a jde to prostě, stále to běží. Chci jenom poznačit, nebo spíš, abyste si zase uvědomili další věc. Pokud se cokoliv pokazí ve velkém jakoby množství buněk, které u dýchacích řetězů těch buněk, tak může dojít k vlastně nekróze. Apoptóza ne, to je sebevražda, ale nekróze, to znamená fakt jako uhynutí té buňky, protože vlastně prakticky nebude mít dostatek energie pro to, aby zajistila své pochody. A proto třeba jedy, které působí na některý z těch cytochromů, tak jedy, které působí nebo jsou nějakým způsobem změní funkčnost enzymů právě v dýchacím řetězci, tak to bývá velmi často smrtelné třeba pro člověka. Samozřejmě i pro jiné organismy. Příkladem jedu, který působí na dýchací řetězec, já si nejsem teďka z paměti jistá, jestli působí na ten třetí nebo čtvrtý, případně na to cytochromce. Nejsem si 100% jistá, na kterou část toho dýchacího řetězce působí z těch jakoby, cytochromů, ale jsou to určitě cytochromy, tak je například kyanid. Znáte možná z různých detektivek, třeba od Agáty Christie, případně jste se o tom učili otrava kyanidem nebo o kyanovodíkovou kyselinu kyanovodíkem HCN, tak právě kyanidové jonty se irreverzibilně vážou, to znamená irreverzibilní inhibice, to oni se pevně navážou, jo, to znamená, představte si, kdyby to byla, nejsem si jistá, jestli to ten třetí, ale ukážeme si to jen. Kdyby se sem navázalo to CN minus, kyanidový anion, nevratně, ano, díkuju Hruchanku, nevratně irreverzibilní inhibice, je to správně, nemusíš mazat, bylo to správně. Každopádně kyanid se naváže sem a problém kyanidového aniontu v tomhle případě na tom cytochromu je v tom, že on se tam váže, kompletně změní, tím, že je to náboj, on kompletně změní strukturu toho vlastně cytochromu a díky tomu přestane ten cytochrom fungovat, v tom, že by přebíral ty elektrony. On už nemůže ty elektrony na sebe navázat, protože ten kyanidový ion se tam prostě naváže na to železo a prostě to zastaví. Ne, tam nebude železo možná. Já nevím, nejsem si jistá prostě teďka přesně tou mechanismus, ale je to prostě jeden z těch cytochromů, který zastaví, změní to, že to znamená, ty elektrony nemůže přijmout. Co to znamená? Že tady máte stopku. To znamená, tady se elektrony zastaví, více se jich sem nemůže poslat, takže se zastaví se Krebsův cyklus a tím, že přestanete vyrábět to největší zdroj energie, který máme, tak ta buňka samozřejmě umírá. Takže tady fakt u toho kyanidu je ta dávka toxická pro člověka strašně nízká. Myslím, že rok nebo dva zpátky jsme měli někde na jihu Čech, byla ta nehoda nejsem si jistá, jestli to byl taky kyanovodík, ale myslím si, že ano, ale každopádně byla tam ta nehoda vlastně v té kanalizační stanici, čistírně vod, kanalizaci a kanalizace, tak nějak. A právě tam došlo otravě několik lidí, kteří zemřeli, protože ta dávka je strašně nízká, pokud si to nepletu s druhou věcí, která působí velmi podobně, a to je právě syrovodík. To znamená H2S, sulfan, syrovodík, je další toxická věc, která působí přesně v oblasti cytochromu a úplně podobně, ona vlastně zainhibuje vlastně ten cytochrom, zastaví se přenos těch elektronů, bombát, prostě nevyrábíte energii. A problém to prostě je. Co když tam není dostatečné proudění kyslíku? Jasně, vy se můžete udusit, že jo? Protože prostě jsou různé metody asi dušení. V každém případě ano, může třeba takhle. Pokud je to krátkodobé a pokud se to může odlepit,
nebo pokud nemáte, pardon, pokud nemáte dostatek kyslíku, je to jenom krátkodobé, tak samozřejmě ono to potom, vaše buňky můžou chvilku běžet na anaerobní glykolýzu. Zase anaerobní glykolýzu už jsme probírali dřív, mrkněte na předchozí videa, je to tam, anaerobní glykolýza, tam vlastně jak to funguje, když vám nefunguje právě ten dýchací řetězec, ale to je krátkodobé. Třeba při sportu to je normální, jo? U toho to vám neublíží, jo? To vám neublíží. Ale když je to dlouhodobé, tak samozřejmě je to problém. A to dlouhodobé většinou je způsobeno ale nějakou inhibicí, to znamená nějakým toxinem. Opravdu ve chvíli, kdy se něco stane v dýchacím řetězci, tak je to většinou smrtelné, pokud nenajdete rychle antidotum. Co se týče kyanidů, tak u kyanidů je antidotum, to znamená proti jed. Já jsem to kdysi hledala, když si to dáte do Google, tak to najdete, jo? To znamená antidotum otrava kyanidy. Důležité ale je, že se musí podávat, myslím si, do 20 nebo 30 minut od toho, kdy jste vystavení otravě HCN. Což je teda zásadně složité, jo? Že vlastně, když někdo vdechne nebo se cíleně otráví kyanidy, tak vlastně musí z nemocnice, kde to antidotum ještě k tomu mají, a nevím, jestli je všude, tak se typicky musí letět vrtulníkem, aby se doletělo k tomu pacientovi dřív, protože ve chvíli, kdy vám tohleto nefunguje a dá se vám až později, tak už většinou vlastně nedostatkem kyslíku trpí samozřejmě zadní mícha a mozek, a ve chvíli, kdy nemáte prostě vůbec jakoby nedochází k tvorbě energie, nemáte dostatek, prakticky ten kyslík se nedostává, nepomáhá, že u tvorbě tomu ATP, protože nemá ty elektrony, tak vlastně dojde k tomu, že jakmile vám nefunguje nějakou dobu mozek, tak je to většinou prostě nějaký koma, ale většinou to prostě je smrtelné, protože to trvale poškodí vlastně ten organismus, jo, trvale to poškodí. Takže takže takhle. Jo, a jinak Věra píše, že ta otrava u těch kanalizací byla H2S. H2S mají velmi podobný, vlastně je to velmi podobný typ otravy. Jakože toxikologie je podobná, jo? To znamená, že působí vlastně na ty cytochromy taktéž. Děkuju za opravu, nebo spíš za upřesnění té otravy, co se tam stalo. Tak, tak Zuzka je tady. Ahoj Zuzi, Zuzi, nemeškáš. Ty už to všechno znáš. Tak, Zuzka je další moje studentka, která už studuje na lékařské fakultě. Tak, každopádně, jo, a tady jenom zpátky k té otázce, kterou jsem tady dávala, které mohou být další konečné akceptory kromě kyslíku. Někdo tam zmiňoval, právě Krištof psal, že by to mohlo být H2S. H2S by byl ten produkt, ale skutečně úplně nejjednodušší, co vás může napadnout, je vlastně prvek, který bude ve stejné části periodické tabulce ve skupině a bude to vlastně pod kyslíkem síra. Skutečně existují organismy, jejichž konečným akceptorem elektronů je síra a vzniká u toho sulfan. Jo, to jsou specifické zase organismy, které jsou schopné tohleto dělat. Je to velmi často, ten metabolismus je trošku složitější, jiný, ale říkám, jak jsem říkala, od těch extrémních organismů, které to mají jinak než ostatní, se častokrát plno věcí dokážeme naučit. Budou samozřejmě podle mě nějaké metanogenní, nějaké věci, které budou mít konečný akceptor, budou mít uhlík a bude vznikat metan. Jo, to znamená, jsou možnosti a zase, kdo z vás by se zajímal třeba o nějaké mikroorganismy a podobně, plno věcí se naučíte právě i z těch jiných, a metabolismu. Tady to puničné dýchání, o kterém jsme se koukali, tak to jsou prakticky většina aerobních organismů, včetně člověka. Jo? To znamená, to, jak jsme si to popsali, skutečně probíhá prakticky ve všech aerobních organismech, ale jenom abyste viděli, budou i jiné organismy, které to mají jinak, mají jiné konečné akceptory, ale pro nás, co dýcháme kyslík, to funguje tímhletím způsobem. Takže vlastně tak. K Willu o jeho otázce nebo její otázce se podíváme hnedka za chvilku. V každém případě tady jenom ještě ta věc druhá, že tady byl ten druhý koenzym redukovaný FADH2 a ten jediný rozdíl je v tom, že on nevstupuje na ten první cytochromatický komplex, ale až na ten druhý. Ale potom to vlastně působí stejně, z dvojky jdete na třetí, z třetí jdete na cytochrom C a potom na ten čtvrtý. Jo, takže ta dráha je jenom kratší. No a ve výsledku se potom dá krásně napočítat vlastně, kolik celkově těch ATP dostaneme. Tady jenom, abyste věděli, podle nejnovějších jakoby, řekněme, poznatků víme, že z jednoho redukovaného NADu a jeho dvou vodíků dostaneme 2,5 molekuly ATP
prostě statisticky se to tak jako počítá, jo? Že ne, že by z toho vypadla půlka molekuly, ale prostě takhle s tím prosím, řekněme 2,5 molu, jo? Představte si 2,5 molu. Každopádně z FADu o něco míň a je to 1,5. Ve starých učebnicích a středoškolských učebnicích najdete, že tady jsou to 3 a tady 2. Každopádně, jenom abyste věděli, že ano, u přijímaček počítejte s tímto. Ale, jenom abyste věděli, ve skutečnosti správné dneska už je spíše toto. Jo? To je jenom pro vás. Ano, na střední odkývete toto, toto, 3, 2 a podobně. Ale prostě důležité je, abyste si uvědomili, abyste si to uvědomili. Honzíku děkuju. Honza teda ujasnil a děkuji moc za pomoc. To strašně miluju, že tady prostě vždycky jste lidi, kteří posloucháte a radši to rychle najdeme, aby to bylo správně. Kianet působí tady. Jo, to znamená zde, takže na tom čtvrtém. Děkuju moc Honzovi za pomoc. No a to je prosím dýchací řetězec. Tím se uzavírá vlastně rozklad té glukózy, která postupně vlastně z nějakého sacharidu, což jsou uhlíkatý řetězce s OH skupinami, tak vlastně od sebe odrve vlastně hrozně moc těch vodíků, zbyde z toho CO2H2O a energie. Jo, to je vlastně, když si to napíšete, když znáte tu C6, tu základní rovnici buněčného dýchání, C6H12O6 plus kyslík 6, vzniká CO2 plus H2O plus energie. Tak prakticky 6,6, že jo? 6,6. Tak tohle je sumární rovnice buněčného dýchání, ale s tím, jak jsme to všechno prošli, tak si už uvědomujete, že v tom je schované milion věcí, jako třeba všechny tyto reakce v Krebsově cyklu, protože tam vzniká toto, toto. A to vůbec z té rovnici nemáte, protože to nás nezajímá. Nás zajímá to, že tady vznikají ty molekuly CO2 z toho vlastně, že se utrhávají, že jo, tady CO2 molekuly. Druhá ještě tady, třetí, tak. A potom, že vlastně vznikají molekuly vody, a to jsou prosím tyto molekuly vody. A toto je ta energie, která se tam uvolňuje. Jo? Takže vlastně plno věcí tam není vidět, protože sumární rovnice jede vlastně až tím konečným, co se vlastně tam z toho spotřebovává a používá. Takže tohle to je pro dnešek tady všechno a ještě jenom odpovím na otázku od Vilové. Má tu otázku spíše na budoucí nebo současné mediky, kde se ženu modelové otázky ideálně co nejaktuálnější. Vilové, za mě jenom, abys věděl, důležité je, na jakou fakultu se chystáš a podle toho je dobré se vlastně koukat na to, které modelovky hledáš. Jo? Takže co se týče třeba lékařských fakult, na první lékařskou fakultu se doporučuje naopak ty hodně staré, ty, které jsou hodně jakoby větší než ty současné. Naopak, když budeš třeba do Brna, tak tam se doporučí ty nejnovější vydání a podobně. Jo? Čili hrozně záleží na tom, na kterou fakultu. Věra píše, že vlastně antidotum na kyanid se nazývá cyanokit a je to hydroxokobalamin. Ano, hydroxokobalamin vlastně prakticky B12. Ono je to komplexační látka, která vychytává právě ten kyanid na sebe. Má větší sílu, více na sebe jakoby váže ten kyanidový ion, než právě ty cytochrom C oxidáza. A z toho důvodu uvolňuje tu cytochrom C oxidázu, aby mohla fungovat. Jo? Že vlastně píše teda, že z praktického hlediska vůbec nevím, jak to funguje, ale píše, že je docela drahá a bez možnosti okamžitého požití musí se čekat na záchranku. Aha. No, každopádně, kdo z vás bude studovat medicínu a projdete toxikologii, věřte mi, že stejně v České republice je stále docela častá otrava kyanidy. To znamená, že se s tím určitě potkáte v klinické praxi nebo s profesorů, kteří vám to budou popisovat. Není to zas tak málo časté, jak se zdá. Nehody, když se někde pracuje s kyanidy v laboratoři, tak se s tím jako pracuje velmi bezpečně, ale prostě jsou situace, kdy si to člověk zvolí podle vlastní vůle. Tak, ale tohle je tedy už všechno. Děkuji, že jste tady dneska byli. Doufám, že jste si prohloubili zase trošku znalosti a naučili jste si malý příběh o tom, jak to funguje s dýchacím řetězcem. No a příští týden se potkáme zas a podíváme se na další téma a těšte se, budu to zveřejňovat určitě na sociálních sítích, ale určitě platí, že v pondělí 2015 se tady zase uvidíme. Tak, kdo tady není zvyklý být, určitě si přidejte vlastně do sledování právě na YouTube, protože pokud chcete chodit na každou hodinu, tak se vám potom pošle upozornění, dole klik na zvoneček a budete mít upozornění i do e-mailu. Mějte se krásný večer a já si dávám už.